Cože? Lidi, já mám pocit, že je mi v tomhle videu ještě 12. Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme po hrozně dlouhý době reakci, a to reakci na Clash Royale videa, na moje první Clash Royale videa, a to z toho důvodu, že minulý video bylo z Clash Royale a sklidilo docela slušný úspěch na moje nynější poměry. Takže jsem si řekl, že by bylo fajn, kdybych natočil další video s Clash Royale tematikou, ale ne úplně Clash Royale, protože si myslím, že taková reakce na první videa z Clash Royale může být dost zajímavá. Protože tady mám vybraný video, který je starý více jak 2,5 roku. Je tam vidět Clash Royale ještě předtím, než oficiálně vlastně vyšlo, myslím tím na Android. A ty videa si nepamatuju. Takže věřím, že pro mě to bude stejně velká sranda jako pro vás. A budeme asi všichni úplně překvapení, jak jsem tam zněl, jak jsem tam mluvil a hlavně taky, jak vypadala hra. Na to všechno se v příštích pár minutách podíváme, ale ještě předtím bych byl moc rád, kdybyste dali pod tohle video like, přihlásili odběr, podívali se na můj Instagram, který máte teďka tady, a pokud byste byli tak hodní, tak se podívejte na první odkaz do popisku, protože tam najdete nejlepší, ne? Vy mě vždycky sprdnete, že to je hrozně cringe a že tady napodobuju nějakou želvu. Můžete se podívat do popisku na můj merch, který tam najdete hned jako první odkaz, a můžete si ho samozřejmě taky zakoupit, protože můj merch je velice dobrý. Ukázal bych vám i náramek, ale ten teďka nemám na sobě, takže s tím se nebudeme zdržovat. Jdeme se vrhnout na dnešní video. Mám tady vybraný video, který mám puštěný na 14 vteřinách, protože jsem tady něco zkoušel, jestli mi to vůbec bude natáčet screen. No to je jedno. Prostě máme tady video Clash Royale, nová hra od Supercellu, první pohled, což je video vydaný 10. ledna 2016, což je v tuhle chvíli více jak před 2,5 rokem vydaný video. Je tam 14 000 zhlédnutí, 440 lajků na 20 dislajků, to je docela v pohodě poměr. Ale vůbec si nepamatuju, kolik jsem v té době měl odběratelů, nebo prostě kolik lidí mě v té době sledovalo, to bych musel dohledávat. Ale 14 000 views na videu je docela v pohodě, když se kouknu s vám teďka. A byl bych ještě moc rád, kdybyste omluvili můj hlásek, já jsem jaksi nemocný. Nebudem to dál zdržovat. Cože? Lidi, já mám pocit, že je mi v tomhle videu ještě 12. Protože to je pár dní před mýma narozeninama a je to víc jak 2 roky starý. To ne. Já mám fakt takový blbej pocit, že mi je v tomhle videu 12. To je docela blbý jako. Jdem si to pustit. Pojď. Takovýhle parádní intro už dneska nevedu prostě, to už. Takovýhle 3Dčka. Takže zdravím všechny, já jsem Nogi a vítám vás. Slyšíte ten hlas prostě. U dalšího videjka, a tentokrát máme hodně, ale opravdu hodně netradiční videjko. A jak jste si jistě z názvu a určitě i od ostatních youtuberů všimli, tak Supercell vyvíjí, nebo teda už vyvinul, dobře, která se teda nazývá Clash Royale, nebo Clash Royale, Clash Royale spíš bych řekl. Clash Royale bych spíš řekl. Všimněte si těch karet, co tam jsou. Tam jsou vlastně všechny ty základní. V tuhle chvíli tam asi nebylo vidět nic nějakého špatného. Možná, že se tam měnili nějaký rarity těch karet. Mám pocit, že mušketa dřív byla epika. Koukneme na to. Ale na App Store, že ještě nebude. App Store. Takže je to ještě teda nedostupný. Mají k tomu přístup zatím jenom teda ty... Jo, mušketa. Myslím si, pokud si to dobře pamatuju, tak mušketa je za 4 elíky, tady je vidět, že je za 5 elíků. To je taková jako taková první nesrovnalost, když to porovnám ze současností. To bylo celkem... A vlevo dole, teďka, fireballka. Úplně jiný obrázek, ale to je jedno, furt prostě, jo, karty tam nevidím žádný jiný, nebo odstraněný, nic takového snad ani nebylo v historii Clash Royale, ale fireballka má prostě jiný obrázek, jinak hra funguje asi furt jak stejně. Jak vlastně teďka vidíte, tak ta hra vypadá, že... Proskáčem to. Vůbec může taky stát, že... Můžete si všimnout i toho overlaye, já pokud si dobře pamatuju, tak 2,5 roku zpátky... To byly časy, kdy jsem točil jenom Clash of Clans a mám pocit, že jsem v té době ještě ani nepoužíval webku. Nevím, jestli jsem se za sebe styděl, nebo jestli jsem prostě jenom nechtěl ukazovat svůj obličej, nebo se mi to zdálo zbytečně, nebo jsem se s tím nechtěl srát. Každopádně mám pocit, že jsem v tu dobu webku ještě nepoužíval a tady můžete vidět, že je tam napsáno, zde případně bude webka, já jsem se ani nebyl jistý, jestli tam dám. Ale jelikož je Clash Royale hra na výšku a vlastně více jak půlka obrazu na tom landscapeovém videu by nebylo vůbec
tam nic využitýho, tak jsem si řekl, že asi budu muset tu webku do těch videí někdy zavést a vlastně od té doby, co točím Clash Royale, tak točím i s webkou, myslím si, že to tak je. A když takhle dál proskáčeme, tady se můžeme kouknout na menu, to je ještě takový to vůbec, než vás to pustit do hry, to bych asi ani nepočítal. Všechno to bylo jiný, když se můžete podívat tady, jestli se dobře pamatuju, jo. Když jste vyhráli, tak to vypadalo úplně jinak, takový to, takový ten výherní screen, nebo i ten prohrávací screen, to je prostě, to bylo všechno, to je všechno změněný. A karty tady byly, jak můžete vidět, cards to find, karty, které můžete najít, tak měly jenom epickou, měli jenom epickou, rareovou a common raritu, což znamená, že v téhle době ještě ani neexistovaly legendy. Měli jste taky jenom jeden battle deck, neměli jste možnost přepínat mezi třema, nebo vlastně, jak už je teďka nově ve hře, asi půl rok nově, tak mezi pěti deckama. A, ale byl tam opravdu jenom jeden, který jste si museli vždycky postavit před každou bitvou a těch karet bylo sakra málo. Taky to tam všechno, to menu vypadá jinak, ale to, kdybych měl rozebírat fakt všechny detaily, tak tady budem asi do zítra. Jinak asi nic úžasného tady nevidím. Máme tady úžasný outro, podívejte se na ně. Já doufám, že tam není copyrightovaná hudba, to bych se posral. Podívejte se. Nepřipomíná vám to někoho? Já jsem v té době strašně žral Kovyho. Jo, a prostě jeho outro se mi líbilo a tak jsem se rozhodl, že ho totálně skopíruju. Takže jsem si vytvořil svoje. Stáhl jsem si nějakou wallpaper, mám pocit, že takovýhle dřív bývaly na Samsungu. A pak tam jenom probíhaly barevný a černobílý obrázky. A do toho běžela stejná hudba jako v Kovyho. No, bože, prostě kopíroval jsem Kovyho v té době a hrozně moc lidí mi to mělo za zlý a já jsem si jel prostě svoje a nějak mě to nezajímalo. Dobře, podíváme se na trošku reálnější tak video, protože tohle z toho, dámy a pánové, už je video z 27. Února 2016. Tady už mi bylo 13. To je skvělý, tady už mi bylo 13, jo? Takže v klidu, tady už je to dobrý. A není. Tady tohle video má 37 000 zhlédnutí. Je tady 1100 lajků a 56 dislajků. Zase relativně dobrý poměr. Views jsou tady v pohodě. Jsou to teda základy. Pomenoval jsem to základy. Je to první reálná epizoda Clash Royale, kterou jsem teda natočil. Já tam to byly samozřejmě jenom ukradený záběr, kde jsem komentoval to, co jsem zjistil z internetu. Ale tady to už reálně hraju. A mám pocit, že já už jsem Clash Royale hrál ještě než to oficiálně vyšlo na Android, stejně jako teď hraju Brawl Stars, oficiálně než ještě vyšlo. Tak v té době jsem takhle hrál Clash Royale. Jak můžete vidět, tak prostě první video už jsem měl level 5, 830 pohárů. Já už jsem to v té době docela tryhardil, prostě byl jsem na tom závislý jak svině. A když se podíváme takhle, tak tady můžeme vidět i to změněný menu. Když se na to takhle podíváme, tak tady můžete vidět i to změněný menu, protože prostě pohárky jsou jinde, achievementy tam byly, ty už mám pocit taky odstranili. Úplně vpravo dole je tam ikonka na Royal, na TV Royal, teď tam jsou challenge, mám pocit. Ale zase to jsou takový změny, kterými se úplně nechci zabývat. Jsi strašně nahlas. U Let's Play na hru Clash Royale. To intro je ale hrozný, dovolte mi ho přeskočit. Projedeme celou úplně od základů. Já jsem sice level 5, ale tak přece jenom, než jsem se dostal k natočení tohohle videa, tak jsem byl zase na horách. Týden na horách. Týden! Potom si představte, že mi křupl stojánek na mikrofon. Nekřupl ti stojánek na mikrofon, to snad ne. Jak jinak se ještě vymluvíš, proč nebyly videa? On je teda takovej jakože, prostě je to takový sice silný matroš, ale mě to spadlo a dokázal jsem to prostě, zlomilo se to. Takže to se všechno lepilo, čekal jsem, až to usne a bez toho jsem nemohl točit. Chápete, že já jsem řekl, že jsem čekal, až uschne lepidlo na stojánku na mikrofon a proto jsem asi v té době, nevím, týden nebo jak dlouho jsem tam říkal, nevydal video? Tohle z toho byla moje výmluva. Já jsem na těch horách fakt byl a ten stojánek fakt krupnul, to si pamatuju, ale já to tady fakt půl minutu vysvětluju. Jdeme na to. To je hrozný. Tak. Řeknu jdeme na to a pak je tam 10 vteřin ticho, do toho tam hraje ta free hudba. A já se tam s tím nadechuju, rozmýšlím se, co řeknu. Takhle to dřív bylo, bylo to férový, bylo to bez střihu a to video jsem měl za půl hodinu, hodinu prostě zpracovaný a mohl jsem to všechno dát na YouTube. Během té hodiny jsem mohl natočit, sestříhat, vydat video na YouTube. Nebo dobře, renderoval jsem ho asi 2 hodiny, protože ještě na starším kompu, ale co se týče editu a co se týče natáčení, to jsem měl prostě všechno hrozně rychle za sebou. Lehký to bylo. Já jsem teda level 5, protože já už jsem to začal, 4 až 43 goldů. A taky se věc, kterou jsem zaregistroval až teďka, jmenoval jsem se tam ještě TheOgi.cz. Já jsem prostě nebyl Ogi, já jsem se i dřív takhle se jmenoval můj kanál, měl jsem tam ještě to The a měl jsem tam ještě to CZ. Takhle dobrý jsem to měl. A karet 5. A tady z arény 1 20 až 25 goldů a karty jsou tady jenom 3. Nebude to opening silver chest, takže ne Ogi.
Já tam furt melu. Ukaž karty. 42 karet v té době bylo. Naposled, co jsem se já koukal a co si já pamatuju v Clash Royale, už zase tam přidávali něco, nemám přehled, bylo mám pocit 80 nebo 81 karet. Tak oni byli schopní přidat skoro, nebo možná už teďka i těch 40 karet během 2,5 roku. 40 karet, pane bože, jak je to mohlo napadnout. A už v té době prostě jsem neměl ani přehled, co nějaká karta dělá, bylo to prostě, byl to hrozně zmatek pro mě. A prostě teďka úplně v pohodě sypou to tam jednu za druhou. To je prostě všechno. Herky, komonky, epiky. A tady ten battle, tak to si vlastně se skládáte. Schválně se koukneme na komentáře. Hrozně mě zajímá, jak na tyhle ty videa dřív reagovali ostatní. Lidi, co mě sledovali, jak se jim líbila ta moje tvorba a celkově, jaký jsem měl s těma fanouškama vztahy, jsem třeba ještě odepisoval, jo. Načtem si komentáře. 223 komentů, to nemám skoro ani teďka. Kdo se kouká na toto video v roce 2018, like na ten, tak neseš to ty, neznám ho jo, ale ten like tam dám, na tenhle, nedám ti like, hele, ty, už jsme v roce 2018, zase 2017, tady jsou prostě taky ty komenty, hej, kdo kouká teď, kdo kouká teď, kdo kouká teď. Super, už jde stáhnout Clash Royale i v obchod Play, takže to už zrovna v tohle z tom období zřejmě vycházelo Clash Royale oficiálně. Tady vidíte, že mám olajkovaný nějaký komentáře, v té době ještě neexistovaly takovýhle srdíčka. Takže jsem musel lajkovat, kdyby bys takhle lajkovalo a to ani ten dotyčný nevěděl, že jsem mu tam ten like dal, to je prostě, to bylo anonymní, že jo. Já chci nejstarší komentáře, musíme si dát od nejnovějších a teďka přejdeme na ty nejstarší. Protože mě opravdu zajímají komentáře z té doby, kdy opravdu ty videa takhle vycházely, takže se na to schválně koukneme, jo. Dobré video, jestli jsem poděkoval, tak jsem fakt frajer, lidi neříkejte, že ne, prostě nevím, kolik mě v té době sledovalo lidí, ale myslím si, že mohlo to být třeba 5000. 10 000, 3 000, prostě už tam nějaký tisíce byly. A někdo mi napsal dobré video, což je věc, na kterou by vám žádný youtuber v dnešní době neodpověděl. Youtuber dobře nad 1000 odběratelů nebo někdo, nebo nad 2, 3, 5 000 odběratelů. Nikdo by vám na to neodpověděl, protože těch komentů je prostě vždycky hrozně moc. A já úplně jakože děkuju. Prostě jsem tam ten koment zandal. Seš můj nejnej youtuber, i moje mamka říká, že jsi dobrý kluk. Fakticky i tvoje mamka, wow, takže děkuju. Já když to stáhnu, uložte, tak mi to nejde otevřít, prosím poraďte. Musíš to dát do mobilu. Tak jo, to jsou fakt rady nad zlato tohle. Čauko, mám dotaz, jakou verzi máš Androidu? 5.1 Lollipop. Hej, dneska už je Android 8, že jo? Já mám teďka telefonu osmičku. Android nesnáším, ale jo, mám Android telefon a mám v něm osmičku, 8.1 nebo nějak takhle. To mě taky hrozně zajímalo, jak vlastně to postoupilo ty Androidy. Chceš čo, to mám stáhnout. Popis. O, co pak si nám nechal v popisku? Pojď, ještě se podíváme, co Ogi nechal v popisku. Jaký byly vůbec moje popisky 2,5 roku zpátky. Otevři popisek. Udělal jsem. OK. Odkaz na stažení. Ulož to. No už ten odkaz ani nefunguje. Já jsem to fakt hodil na Ulož to. Buď jsem to hodil já, nebo jsem to tam našel od někoho, ale prostě jsem Clash Royale stáhl přes Ulož to. Facebook Royale skupina. Tak schválně, jestli ještě existuje. Je nám líto, ale obsah už není dostupný. Tak taky dobrý, Ogi. Nefunguje už ani odkaz na stažení Royálka, ani facebooková skupina. Odkazy. Ask FM. Co? Můj Ask? Kam jsem se to dostal? Lidi, já jsem se z reakce na Clash Royale video dostal až na můj ask, kde jsem prostě strašně dlouho nebyl. Ogi, máš přijatelku? Dneska zrovna ne. To jsou fakt špatný odpovědi. Miluji tě, Ogi, budu si to dlouho rozmýšlet, jestli je ta láska upětovaná. Jaký je ideální počet hodin pro spánek? 12 toho, co na svým já. To jsou špatný odpovědi. A ta fotka tady? Jde to fullscreenovat? Ty vole, tohle to jsou brutální, tohle to je taky fotka z roku 2016, ne-li z roku 2015 a mám pocit, že tu fotku jsem fotil, když jsem jel na ty hory, jak jsem vám říkal v tom videu. Mám tam 307 lajků a 59 odpovědí na tom mém asku. A mám tam tvorba videí, hashtag YouTube. Můj ask je fakt špatný. Moje facebooková fanpage, tak ta už určitě nefunguje, a nebo mám pod jinou adresou. Funguje! Moje facebooková fanpage je pořád stejná, mimochodem pokud chcete, můžete tam dát like, odkaz na tu fanpage, samozřejmě ještě teďka najdete dole v popisku. Takže fanpage pořád funguje i pod tímhle s tím starým linkem, to je dobrý zjištění. YouTube samozřejmě funguje, Google Plus taky, Skype. Chápete, že já jsem místo toho, abych napsal můj Skype jako zavináč a moje username, abyste si mě tam přidali, tak jsem tam dal odkaz na stáhnutí Skypeu, že jo? Get Skype. Bože! Ne, nemohl jsem tam prostě dát něco normálního. Instagram.
Tady jsem mohl dát odkaz na můj Instagram, sledujte, dáte normálně Instagram, jo? Instagram lomeno THOGCZ. Jo, tohle je můj Instagram, tam dejte ten like, tam jsou ty skvělý příspěvky, fotky, jak můžete vidět, jsou naprosto dokonalý. O to nechcete přijít, to jsou prostě skvělý příspěvky. A já jsem to tam zase, teď jsem to tam jenom nicknamenul takhle. Twitter nepoužívám, v životě jsem nepoužíval, můj Snapchat, tam jsem taky dost dlouho nebyl. Líbilo se ti video, podpoříš mou tvorbu, like, komentář, odběr, dobrý. Nejčastěji kladené otázky, jaký máš mobil, nějaký starý Samsung, kolik ti je 13? Lidi, já mám narozky 1. února, pokud to nevíte, takže vy si samozřejmě za nějaký ten půl rok můžete vzpomenout a popřát mi. A předtím tam bylo video z ledna roku 2016, což znamená, že já jsem opravdu dneska reagoval na video, který jsem točil ve svých 12 letech. Až takhle špatná je moje historie. A vy se můžete podívat ještě na starší videa. Na mém kanále jsou dohledatelný videa, kde je mi 11 let. V dnešním videu vás tam rozhodně nezavedu, to si můžete dohledat sami, jo? Fajn, OK. Lidi, já si myslím, že by to z dnešního videa stačilo. Váš názor na hru jako takovou a na moji tvorbu jako takovou, ať už předešlou nebo současnou, mi můžete napsat dolů do komentáře, já si to všechno rád pročtu. Moc vám děkuji za dokoukání dnešního videa až do konce, doufám, že jste to dokoukali bez přetáčení. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte samozřejmě přihlásit like a dát odběr, nezapomeňte dát like a přihlásit odběr, já budu jedině rád. Do popisku si můžete dojít pro tenhle ten merch. Já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště. Ahoj.